tady to. Vylez nahoru zase. Jako podvést, teďka Super, hezký, pojď, Hej, to mi bude jak ledostop, ty vole. ale rychlej lidi, to je dobré. Cože? Chci vidět tebe. No já to jdu zkusit, dej teďka. Nebo si napsat, pojď nahoru tu nohu, hezky. Ty druhou. Hele, tak možná... Tož. Jo, dobrý. Ještě jednou. Stejný čas jak to. Mám se otočit, nebo? Ne, normálně vylez nahoru. Pojď, ten zvládnej, jde ti to dobře. Hej, ty mu fotíš zadek. Když tam hlavu nemá vidět, tak je to blbý. Ta patová situace. Ty jo. Se nepřevrátí. Myslím, že jsi vítěz. Týmové, ne? Ne, je to tak jednotlivec. Ten už to někdy dělal.